Ty vole! Já to nevím, jak funguje, ale... Hlavně jak říkat ty nether... Ah, dám mi další nether... Tak ještě vás modrá a vítám vás u 10. nebo 11. dílu z Minecraftu. Otázka, který bude první, jestli můj nebo Nelly, protože opět točíme v jeden čas spolu. Tam můžete Nelly vidět, tak nemůžete zalezla někam. A do chatu ani dokonce nenapsala dlouho. Tak určitě se všimli tady těch milionů torček. Určitě se ptáte, co tady jako ty torčky dělají. Že jich to asi, nevím, 50. To z toho důvodu, že ten den, co jsem tady dělal ten barák, přišel jsem sem a byla tady taková jako monster party, by se dalo říct, protože jsem tady měl asi dva creepery, tři skeletony a jednoho zombíka. Tak jsem si řekl, OK, tady je asi něco v nepořádku, tak jsem to tady vzal trošku preventivnějc. Já teďka už tady dlouho pravdě nic nespawné. Samozřejmě nezůstane to tak. Budu to muset nějak opravit. Tak, my dneska máme v plánu jít do Netheru s Nelly. Už je otázka, jak se na to cítí, ne? Tak, vyrážíme na výlet do Netheru. A jsme tady. Strazovali trošku ze stomem. Ale no tak, nazdárek je. Trošku se to seká. Ale jinak dobrý. To všem není, co udělá. A trošku jsem těžila, všiml jsem si, hele. Ale tak půjdem... Radši vyskrinu ty souřadky. A jop, jdem. Takže nevím, já teďka problém s mikrofonem. Hold, i to se stává, bohužel. Už to máme, tam ty. A co mi tady, jako půjde, nebo ne? Koukám nějaké krucifixy. Ach jo. Dostane by se někam dneska. Jdem. Pojď tam, třeba ne. Tak okej, okay, naviguj. Naviguj, máš na to právo. Jsme tady. Ejho. Je papam, ne papam, můžeme jít. Dobrý den. Those were the days. Ok. Říkám, že to je asi ten nedrit. Počkej. Pamatuju to správně? Ne, to je Blackstone, aha, skoro vedle. Nemají rádi. Co nemají rádi? Okej. Okej. Šavu jsem fakt dělat nemusel, okej. Okej, vypadá to tu hodně zajímavě. Zatím teda neděláme nic jiného, než prostě těžíme, jo, ale pšt. Okej, a mě mají jako rádi, jo. Mně nic neprovedu, když jim nic neudělám, tě jednoženě já teda, jo. Chápu to správně? No jako... Nemám toho nejvíc, ale... Tohle mě nezauč.
Čau, kámo, jak jde život? Fuj. To budem skákat jak gazely? Ne? Čau. O, díky. Na. Také shopy tady uzavíráme, jo? Mhm. Okej. Okay. Hlavně do něho nehytnout. Světlo jsem ti, no to je. Far charge. Všem to háže mě vždycky. K tomu nějaký důvod osobní. Fuj, tady to je ten hnusný. Ne, nejdeš po mně. Kde seš? Tady, nazar, nahoře. Krásně, polka. Prak Porygon. Je, čestky. To asi nemůžem dělat, co? Jak se říkala. Ajaj. Když ji zničím? No běž, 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 nazar. Zkouší taktiku rozbití česky. Počkej, to chci zpátky ten blok. Já nevím totiž, co je pro mě tak tolik vzácné. To je ten problém. Cracked polished blackstone, tak to asi nevyužiju. OK. To máš, nic. Who is cutting onions? Hop. Co jde spawnu? OK. Červený biome, kde? To něco existuje takového, jo tam. Aha, vidím. To projdeš tu, manelo. No neprojdeš, ale projdeš. Všechno, když se chceš, že? Hop. Hop. Mě nezabiješ, protože nemáš důvod. Nelly. Moje milovaná, kde jsi? Chybíš mi. Víš, to jsou taky geniální sound efekty. Už mi se vám probořím tady do pevnosti, já bych mohl najít Nellu, díky. Je právě hodně zajímavé tady tato růmka. Ty vole! Okej. Nechci tam chodit teď. Co teď? Bych se z něj nějakou vymyl. Ok, trošku to ten server nezvládá. A já jsem se zase vou všechny irony, že? Já nemám nic u sebe. Já nemám vůbec nic.
potřebuji tvou pomoc. No, já bych potřeboval od tebe, prosím tě, jestli bys byla tak ochotná. No. A třeba by mi je tam vyzabíjela, kdybys chtěla. Ale kde, koho? Tam ty týpky, co mě... Já nevím, kde jsi byl. Hele, já potřebuji najít teďka nějakou věc, anebo spíš bych potřeboval... No, zase to... Hlavně, co jsi dělal, že tě zabíjí? Nevím, já jsem se tam prokopal, že tě půjdu hledat. No. A tam se prostě po mně vrhli. Aha. Prostě bez toho, aniž bych něco udělal, tak se prostě... A nemůžu na tvou stranu, to mám prase. Okej, já se tam zkusím portu dál, oni tam budou. Já jsem debil. Zkusím. Okay, nebudeš mě zabít, bráško. Okej, okay, já jsem schovaný, já se někam prokopat ven. Okay. Já tu mám nějakého speciálního a mě se vůbec nelíbí, já jsem zastavený. Jo, okej, můžeš právě na videu vidět, uvidíš potom, jak krásně to tu vypadá. Umíjem. Kde? Já jsem se tady točím musel prokopat až úplně jako, ne, tady fakt ne, tady má ještě nějaké místo. A kde ty se až vůbec? Jsem na kraji té pevnosti, jak jsme tam padali dolů. Ty jsi padal, musím říct. Já jsem nešla za tebou. Je, oni po ně jdou fakt úplně všichni. Tak nemáš na sobě nic zlatýho, se nediv. No teďka ne, no. Tady je goldblock. Já nevím, jestli chci tak nasrat, ale... Kámo, já jsem v říti. Až tak? My se tady má nedostan, tady je týpek nachystanej, vole, pode mnou. Venku. No. Nejdeš po mně. Já ti stíhnu zdrhnout, bráško, neboj. Tak jdu někam nahoru a řekneš, že někde zbyl. No, já jsem aktuálně na kraji té pevnosti. Nemáš svoje věci? Mám svoje věci už. Ale kde? U sebe, aktuálně zdrhám. A ta píše do skupiny, co chce. Chtěla vidět, že ten kvarc mám poleně vrtář. Tak to necháme na indikám, ale fakt reálně já právě potřebuji zdrhnout. Ty ten goldblock si rozkraftím. Jo, okej, já už jsem asi safe, hele. Já jsem safe. Se potřebuji prokopat teďka nahoru. Co mi dalo? Mi dala asi nějaké bloky. Absolutně nevím, co mi dal, nebo šípy. Že bys mi dal nějaký netherity? Obsidian, bezva. Tak ten nepotřebuju, toho mám dost doma. No ne, že dost, ale můžu si vytěžit. Na, ten si ten gold. No ne, sranda s ním obchodovat. Přesám, že jak mi nejede ten mikrofon, tak... Crying obsidian, okej, okay, mám chtěli. Přesám, jak mi nejede mikrofon, tak se naštěl. No. A zatím mi to nehodilo žádné upozornění. Tak snad ne. Nějaké netherity kůži, no já se snem. Jak jsou netherity, ingoty, briky teda. A z briku vlastně děláš ještě ingoty, já to nevím jak funguje, ale... Mám nějak získat ty netherity briky. A, dal mi další netherity briky. Už plaveš v lávě? Proč jsi zkoušel plavat v lávě? Já jsem spadl. Okej, budu to ignorovat. Další krajní obsidian, okej. Okay. Ještě musím dělat 9x obchodovat. Myslím, že toho goldu mám doma dost. A pevnost je prostě obří, jako to. Nemám šanci prozkoumat jenom dneska. Okej. Okay. Potion of fire resistance, to se hodí. Já vzhledem k tomu, že u sebe nemám žádný zásoby ničeho. Pojď sem ty bubečku. Jsem jako ory. No mám tu jeden diapik, tak můžu jít aspoň do těžit, no. A já už to video dneska ukončím, protože to nemá 10 let. Tak jo, tak okay, tak já tě po... Já si ještě něco málo s tou stájí tam udělám a... No. A to video taky není nějak extra dlouhé. Dobré, tak já končím hovor, jdu to rychle ukončit. On mi dává dobré netory dvěky. A pak jdu těžit. Pojď sem. Pojď čau. Čau. Ok. Takže dnešní výprava do nedru pro mě nebyla zrovna úplně příjemná. Co si budem?
dvakrát jsem zemřel. Z toho jednou jsem se z toho prakticky dostal, protože jsem si mohl díky našemu pluginu dojít, teleportnout se na místo smrti, vzít si věci a už se byl na cestě domů. Jenže když jsem si těžil věci, tak jsem mohl, tak jsem spadl do lávy, jak jste mohli vidět, takže já jsem aktuálně úplně na nule, protože v Českách mám toto a toto, jo, takže tu jeden diapikex. Já jdu teďka těžit tady do našich dolů. Jsem si nějaký jídlo. A do toho fleše to mám jedno. Poberu nějaký torčky. Ty jsem taky vzal prakticky všechny. Minimálně sticky jsem si vzal s sebou prakticky všechny. Já vám děkuji za sledování tohoto dílu. Doufám, že ty příští už budou trošku šťastnější. Mějte se krásně a čau.